Dobrý den, slečno, můžu vás na chvíli zastavit? No mám, no. Asi se dívíte, že vás tady takhle natáčím kamerou. Já scháním nový tváře do naší modelingové agentury, kterou nově rozjíždíme. A chci se zeptat, máte nějaké zkušenosti s modelingem? Nemám. Vůbec, jo? To se docela divím, vypadáte dobře. A zajímala by vás takováhle práce? No, jako podle toho, jako co by to bylo, asi jako jo? O tom něco povězte? No tak jako specializujeme se primárně na spodní prádlo, ale děláme i modní přehlídky a vlastně cestujeme hodně do ciziny, takže jestli máte ráda cestování, tak by to bylo určitě zajímavý pro vás. A já vím, že to je taková blbá otázka, ale můžu se vás zeptat na věk? 22. No, to je krása, krása. A odkud jste, odkud pocházíte? Tady odsud z Prahy. Fakt, no tak super, to je super, protože my budeme mít agenturu tady. A takhle stydíte se, jako kdybyste se měla třeba jako slíknout do spodního prádla pro fotografa nebo takhle? To asi ne. Tak já bych vám teoreticky mohl